pondělí 16. května vylezl Chen Zhou na vrchol hory Tchaj Shan v čínské provincii Shantung. Vystoupal celkem 6300 schodů po svých rukou. Když se konečně vyšplhal na vrchol, byl velmi vyčerpán. Na rukou měl puchýře, ale dokázal to. Jak se postupně blížil k vrcholu hory, vyzařovala z něj čím dál větší odhodlanost. Jsem velice vyčerpaný, ale musím to dokončit. Výstup nad Tchaj Shan je obtížný dokonce i po nohách. Několik lidí stoupajících nahoru společně s ním řeklo, že Chen je inspiroval. Zrovna jsem říkala kamarádce, že se chystám v polovině to vzdát, ale když jsem ho po cestě potkala, změnila jsem svoje rozhodnutí. Jsem hluboce dojatá silou jeho ducha a jeho odhodlání. Chenovi dělali společnost jeho přátelé a dobrovolníci, kteří mu po cestě poskytli jídlo a pití. Chen začal zpívat pro peníze na ulicích poté, co přišel při naskakování na rozjetý vlak a následném nešťastném pádu o nohy.